Hezký den, dámy a pánové, mé jméno je Stanislav Novotný, se mnou je tu můj kolega Jan Kopřiva a my vás společně vítáme v novém týdnu a u nové epizody, ale v Security Castu. Při příležitosti třetího výročí neslavného globálního ohniska ransomwareu WannaCry, za který byla obviňována Severní Korea, zveřejnila vláda USA informace o třech nových kmenech škodlivého softwaru používaných údajně státem sponzorovanými severokorejskými hackery. Nové rodiny malwareu nazvané Copperhatch, Tainted Scribe a Pebble Dash jsou schopné remote reconnaissance a exfiltrace citlivých informací z cílových systémů. Tyto tři nové rodiny malwareu jsou nejnovějším přírůstkem do dlouhého seznamu více než 20 vzorků malwareu, který obsahuje třeba Bistromat, Slickshoes, Hoplite nebo Electric Fish. Bezpečnostní agentury je označily za sérii škodlivých počítačových aktivit pořádaných severokorejskou vládou, kterou nazývá Hidden Cobra nebo široce známý moniker Lazarus Group. Když už jsme zmínili WannaCry, za zmínku stojí také to, že v tom uplynulém týdnu to byly přesně 3 roky od chvíle, kdy se WannaCry začal šířit. Ono k tomu původně došlo podle toho, v jaké časové zóně jste byli, mezi 11. a 12. květnem. WannaCry tenkrát způsobil ohromné škody. Dle různých analýz se odhaduje, že jim byly infikovány systémy v počtech od 200 tisíc do 700, 800 tisíc, ale reálně je pravděpodobné, že jich ve skutečnosti byly miliony. Pokud by vás tahle problematika zajímala trošičku blíže, protože WannaCry, přestože už je 3 roky starý, je pořád ještě s námi a některé nakažené počítače stále ještě nebyly dezinfikovány, tak bych vás rád pozval na meetup pražské cybersecurity skupiny, který se bude konat tuto středu od 5:30 odpoledne. Budeme se v rámci něj zabývat právě ransomwarem, konkrétně jeho historií a vývojem. Takže pokud vás zajímá WannaCry nebo ransomware obecně trošičku blíže, budu rád, když se k nám připojíte. Registrační odkaz můžete vidět teď před sebou. Celé se to bude dít online. Další incident, který zmíním, se pravděpodobně uskutečnil už v březnu tohoto roku, ale celá kauza vyšla najevo minulý týden. Jednalo se o to, že hacker získal přístup ke GitHub účtu zaměstnance společnosti Microsoft. Portál ZDNet potvrdil tuto informaci s několika zaměstnanci společnosti Microsoft, kteří potvrdili, že alespoň malá část odcizených souborů je autentická. Portálu ZDNet bylo také řečeno, že hacker nezískal přístup ke zdrojovému kódu žádných z hlavních projektů společnosti Microsoft, jako jsou Windows či Office. Předpokládá se, že počet souborů, které hacker získal, je kolem 1200. Mluvčí společnosti Microsoft portálu ZDNet sdělil, že společnost incident vyšetřuje, ale dále se k němu nechtěl vyjadřovat. Když jsme u problému společnosti Microsoft, za zmínku stojí jedna zranitelnost, která byla záplatovaná v tom posledním balíku, který byl vydaný v minulém týdnu. Jedná se o zranitelnost z CVE 2020-1048. A jedná se o privilege escalation zranitelnost, čili zranitelnost umožňující zvyšovat privilegia. A tahle ta zranitelnost se týká principu, v podstatě ovladače nebo middlewareu mezi operačním systémem a tiskárnou. Přestože tahle zranitelnost byla označená za středně závažnou, ona je, když se to tak vezme, poměrně hodně závažná, protože se dá zneužít s pomocí jednoho jediného řádku v PowerShellu takovým způsobem, že libovolný uživatel má potom možnost spouštět jakýkoliv kód pod oprávněními systému. Čili jedná se o poměrně závažnou zranitelnost. Proč ji Microsoft označil za středně závažnou, je to z toho důvodu, že v době publikace té záplaty nebyl ještě k dispozici kód, který by umožnil její zneužití. To se od té doby změnilo a tudíž, pokud jste ještě nezáplatovali, doporučení učiňte tak co nejdříve i na stanicích jednotlivých uživatelů, protože tahle zranitelnost je poměrně závažná a extrémně jednoduše zneužitelná i uživatelem bez hlubších technických znalostí. U zranitelností ještě chviličku zůstaneme, respektive ne u zranitelností, ale u útoků.
V posledním týdnu byl totiž publikovaný nový útok, jmenuje se ThunderSpy a jedná se o útok na rozhraní Thunderbolt. Útoků na tohleto hardwareové rozhraní tu historicky bylo mnoho, zpravidla umožňují s pomocí interakce s tímhletím rozhraním spouštět kód pod oprávněními systému, respektive ještě pod úrovní systému na úrovni samotného firmwareu, základní desky, respektive bootloaderu počítače. Takže umožňují interagovat se systémem v podstatě na úrovni bootkitu. V čem je ten nový útok specifický? Většina útoků na tohle rozhraní již byla nějakým způsobem zablokována, respektive ty slabiny a zranitelnosti, které ji umožňovaly, byly záplatovány. V případě ThunderSpy je to trošičku jinak, respektive dokáže se útočník vyhnout těmhletěm záplatám, a to proto, že součástí toho útoku je přeflešování samotného firmwareu řadiče ThunderSpy. Znamená to samozřejmě, že útočník pro provedení, úspěšné provedení takového útoku nutně potřebuje fyzický přístup k zařízení, a to relativně dlouhý. Musíte ho po několik minut nechat s tím zařízením samotného, aby ho mohl rozebrat a následně přeflešovat firmware. Na druhou stranu, v danou chvíli, pokud se mu to povede, má možnost spustit vám na počítači cokoliv nebo z něj exfiltrovat jakákoliv data. Pro většinu z nás není tenhle ten útok nijak závažný, nijak podstatný, ale v případě, že často cestujete a na svých laptopech nosíte velmi citlivá data, doporučení počítejte s tím, že takovýhle útok se vás teoreticky týkat může a odpovídajícím způsobem si laptop zabezpečte. Kolega z Internet Storm Centra, Johannes Ulrich, přišel s poměrně dobrým nápadem, a to je použití barevného laku na nehty na šroubky na laptopu, aby bylo vidět, jestli je někdo odmontoval či nikoli. Takže ještě jednou, pokud máte v laptopu ultracitlivá data a často s ním cestujete, protože tenhle ten útok umožňuje obejít například i šifrování dat na disku, můžete se rozhodnout pro ochranu tímhletím způsobem s pomocí třeba laku na nehty. Poslední informace, kterou se s vámi dnes rozloučíme, se týká dalšího pozvání. Jedná se o pozvánku na prezentaci v rámci konference SenseFire 2020. Jedná se o konferenci, která původně měla probíhat ve Washingtonu DC, nicméně vzhledem k současné situaci bude probíhat online. Z toho důvodu i některé z těch přednášek, které tam měly zaznít, byly převedeny do onlineu a dokonce budou zpřístupněny volně. Ta, na kterou bych vás chtěl pozvat, bude prezentovaná mnou. Bude se týkat určitých vektorů využitelných námi, kteří jsme na té pomyslné správné straně barikády v momentě, kdy realizujeme nějaké phishingové testy, čili půjde o pokročilé phishingové techniky. Tahle ta přednáška proběhne 17. června v odpoledních hodinách, takže pokud máte zájem o techniky phishingu, ať už proto, že phishing vyšetřujete, nebo že občas sami realizujete phishingové testy, pokud vás zajímají pokročilé techniky, kterými se dají obejít různé bezpečnostní mechanismy, nebo dají přimět uživatelé k tomu, aby klikli na určitý odkaz, určitě budu rád, když se k nám připojíte. To je za nás pro dnešek všechno, dámy a pánové. Děkujeme, že jste se k nám připojili. Pokud se vám naše videa líbí, prosíme, lajkujte je, sdílejte je a příště se s vámi budeme těšit na slyšenou. Na slyšenou.